Konečiva háje na zdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího speciálního videa, tentokrát k 117. dílu. A proč zrovna číslo 117? No, bystrým z vás už to jistě došlo. 117 je číslo, které nosí Master Chief John 117. A myslím, že to je lepší speciál na díl 117, než dělat nějaký speciál na 100 vydaných videí nebo 1000 vydaných videí, protože to se furt mění, to se furt opakuje. Máte 100, pak máte 200, ale 117, to je pouze jednou. Potom možná udělám ještě speciál nějaký na video 1117, ale to myslím, že už není ono, protože číslo 117 je přece jen jednou. A tak jsem se rozhodl udělat takový menší speciál, kdy si představíme takovou krátkou historii Johna před událostmi s Halo jedničky a podíváme se i na symboliku čísla 117. Pa, tak jdeme na to. A jak se John vůbec k UNSC dostal? No, ve věku 6 let se ho vybrala doktorka Hersliová, to je ta ženská, co na začátku čtyřky v těch poutech. A podle který byla vlastně vytvořena i Cortana, včetně hlasu, včetně všeho. A ve věku 6 let byl vybrán jeden jako jeden ze 150 uh, kandidátů na projekt Spartan 2. Uh, při jedné osobní návštěvě Johna, když byl zrovna ve škole, tak hráli takovou, hr takovou známou hru. Uh, nebylo to nic jiného než King of the Hill, uh, český překlad opravdu nebudu. Uh, zkoušet vyslovit, protože král kopce zní opravdu, ale opravdu strašně. Uh, no, ono ve skutečnosti celý překlad té knížky, těch knížek do češtiny, aspoň těch prvních tří, je strašný. No, ale to jsem trochu odbočil. Uh, během této hry právě John ukázal, že je silnější a chytřejší a mnohem víc zapálený pro boj a hlavně pro vítězství než jeho vrstevníci. A tak si ho doktorka Helzliová zavolala a řekla mu, co, jako zeptala se ho, co dopadne na její staré minci. Tu vyhodila do vzduchu klasicky palcem a John, jak tak koukal na tu minci, tak řekl přesně to, co spadlo. Uh, pokud jste někdy zkoušeli tohleto sami doma, tak jistě víte, že to nebylo o tom, že to dokázal rychle spočítat, co tam padne, ale spíš to bylo o tom, že měl prostě kliku, což samozřejmě Master Chiefa bude provázet až do konce jeho života, doufám, i když nevím, jestli Master Chief vůbec někdy zemře, řekl bych, že se stane nesmrtelným a usedne na Olymp vedle uh, třeba Dia nebo tak nějak. No, poté... Uh, samozřejmě rodiče nic nevěděli jeho o tomhle výcviku nebo tak něco a poté byl prostě v jednu v noci unešen, bylo to konec konců vidět i v tom, i v tom videu na začátku Hello 4 a byl převeden na, výsk, na, to, na ten výcvik. A jak to, že si rodiče teda nestěžovali, že jim bylo uneseno dítě? No jednoduše proto, že doktorka Hrzliová vyměnila Johna za naprosto identicky vypadající klon, ale tím, že měl v sobě naprogramovanou genetickou vadu a ten klon po několika měsících nebo letech, teď už si to přesně nepamatuju, zemřel na rakovinu. A tak prostě začala Čífova uh, v šesti letech čífová vojenská kariéra. Bylo to dost brutální výcvik, kde do nich hustili samozřejmě všechny nejlepší taktiky lidstva od uh, dob vlastně bitvy u Thermopyl až po, já nevím, válku v zálivu nebo tak něco, určitě tam nějaký takovýhle taktiky byly. A učili je i samozřejmě tvrdý fyzický trénink. Takže nakonec byli v nějakých uh, 14 letech, tuším, a normálně uh, vypadali jak dospělí atleti. No ale to jsem se to, to jsem trochu odbočil. Uh, jejich první takový zajímavější úkol byl uh, vlastně, že byli vysazeni v divočině uh, a měli dojít několik. Kilometrů nebo desíti kilometrů vzdálenému pelikánu, a toho, kdo vlastně dorazí poslední k tomu pelikánu a nastoupí, nebo spíš kdo tam dorazí poslední, tak měl být nechán na pospas. Nakonec se to vyvinulo tak, že přišli spartěni společně k tomu pelikánovi, zjistili, že je, jsou kolem něj ozbrojní muži ale neviděli uniformy UNSC, protože to byli převlečení mariáci, nevím, koho tenhle chytrý tak napadl, ale jelikož uh, mladí Spartané byli cvičeni k tomu poslouchat pouze vojáky UNSC, tak cítili z těchto ozbrojenců hrozbu a tak je všechny zmátili na jednu hromadu a to je docela taky dobrý, jakože malí, malí děti a zmátili uh, zmlátili toho a zmátili elitní vojáky UNSC, no ale to je jedno. Uh, a Master Chief se postaral prostě o to, aby do, tý, do toho pelikána nastoupil poslední a s pomocí umělé inteligence, která se jmenovala Deja, myslím, že to byla Deja, uh, se dostali zpátky na základnu, kde už na něj čekal naštvaný uh, ten uh, no, důstojník jejich valící a doktorka Helzliová, a vlastně, i když na ně byli naštvaní, tak on si to všechno samozřejmě obhájil a, byl povýšen na, na, to, na, jak se tomu nadává, na velitele družstva a tím pádem i na velitele všech těch Spartianů, což je docela takový pěkný, protože Master Chief o to vlastně v začátku vůbec nestál, ale to je trochu, jiný, to je trochu jiná, jiná káva. Tak, la, la, la. Uh, tak, uh, papa, tady. Uh, ve věku 14 let byli John podstoupil tu augmentační operaci, kdy mu byly prostě zesílené svaly, kosti, zlepšený reflexy, zlepšené vidění a tak dále, aby se z nich prostě staly ty spartění, jak je známe dneska. Uh, prostě aby měli nezlomitelné kosti, rychlejší reflexy a tak dále. Hned po této, ještě se vrátíme, blablabla, bla, bla, kousek zpátky. tuhle tu proceduru podstoupili ty všichni trénovaní Spartěni, kterých bylo, myslím, 74 nebo tak nějak. A z toho uh, jich 30 zemřelo po této operaci, 12 12 bylo fyzicky neschopných cokoliv dělat, prostě byli nějak postiženi a John byl jedním ze 33 Spartanů, kteří to zmákli v pohodě, takže dohromady jich bylo to je 75, takže 75 byl vlastně jeden z těch 33, co to přežili. Tak, dostali jsme se vlastně k jeho převelení na nějakou bojovou misi, byl poprvé převlen na loď, která se jmenovala <coughs> Atlas, kde došlo k potyčce s vojáky ODST, kteří se ho do, do prostě dobírali. A jelikož Master Chief ještě nebyl na svoji novou sílu zvyklý, tak při zápase v ringu uh, dva vojáky ODST, což byli do té doby vlastně nejelitnější vojáci UNSC, uh, vlastně zabil a dva těžce zranil, což je docela dobrý vzhledem k tomu, že byl opravdu sám proti čtyřem taková řekl bych taková férovka no. jisté menšiny tak první operace byla v tom v asteroidovém pásu kde byl v Eridanus systém, což je jeho rodný chiefův rodný systém kde měli zajmout rebelského velitele, plukovníka Roberta Voce, a byl, kde byl Chief zraněn, což následně dostal purpurové srdce. Ze Spartanů nepadl nikdo, z nepřátel 11 mrtvých ne, uh, rebelských vojáků. Tak, tři měsíce potom, uh, John a jeho Spartani byli uh, se letmo zúčastnili masakru na planetě Harvest, kde byli poprví vlastně kde poprvé byl kontakt s Covenantem nebo s Mečkou, jak říkala, jak, řík, jak je v té knížce. Ty to je strašný. Uh, uh, poté byl převelen na Commonwealth, kde, v Spartěni byli odvezeni na, do Damasku Damaskus Testing Facility, na planetě Sety, kde dostali jejich Mjolnir Mark 4 Powered Assault Armor, neboli tu jejich krásnou zbroj, tu jejich naprosto nepřekonatelnou zbroj. A stal se vlastně poprvé v ní bojovali proti kovenantům. Teď se zastavím krátce u té zbroje. Ta zbroj byla speciální, protože míchala jak kovenantskou technologii, tak lidskou a původně měla být pro všechny vojáky UNSC. Jenže jaksi obyčejný voják, když se v tom Mjolniru, který zrychloval právě svaly a podobně, tak když se v nich pohnul, tak to toho vojáka doslova roztrhalo uvnitř. Čili na to potřebovali nějakého superodolného odolného vojáka. Naštěstí měli ty Spartany, kterým se jim tak nic nestane a který hlavně tohle to ještě všecko milionkrát zlepšilo, takže vyskočili, jak můžete vidět ve hrách, vyskočí skoro kilometr vysoko a dokážou běhat rychle jako auto a dokážou toho docela dost sníst, když se to tak vezme díky tomu štítkovnánskýmu. Tak, to by bylo tohle, a potom samozřejmě jste mohli vidět ve, ve, ve web seriálu uh, Forward and Down, jak uh, Master Chief a jeho kolegové spartani Kelly, hlavně Kelly, což byla jeho oblíbenkyně, uh, osvobí, vys, nebo pomohli uh, evakuovat několik studentů z akademie. Tak, no a já bych se teďka přesunul, protože pak tam probíhaly samozřejmě nějaký bitvy, kdy Master Chief získával různý uh, záznamy o, o, tajemném signálu a tak dál. A uh, o tajemném signálu, který pochází z vesmíru, který nakonec samozřejmě vedl k objevení uh, Installation 04. A což bylo teda hodně zajímavý. No a tak, no a ještě párkrát si řeknu, no a bude to ještě lepší. No a přesudu se teda na bitvu o Reach, kde se poprvé John setkal s Cortanou a musím uznat, že to jejich první setkání nebylo vůbec, ale vůbec uh, nějak přátelský, protože ona Johnovi furt vrtala v hlavě, nebo respektive vrtala v hlavě, prostě měli tam jako ten vnitřní hlas a strašně ho otravovala a strašně ho rozptilovala ale nakonec se ukázalo, že prostě dobrý, že díky ní dokáže uh, prostě dosahovat lepších výsledků a zlepšovat se. Měli ho to dostat prostě všichni velitelé těch spartanských jednotek, bohužel pátriče těch spartanů už moc nepřežilo. No. Uh, první jejich testovaný uh, První ten testovaný, uh, běh přes to překážkový pole se stíhačkami a se vším. To bylo opravdu epický, pokud opravdu máte zájem se pobavit, tak si to v těch knížkách najděte nebo si přečtěte. Prostě všechny ty knižky Halo stojí za přečtení určitě, takže pokud rádi čtete a tak, tak, no, tak si to určitě doporučuji přečíst, protože je to opravdu, opravdu super, super záležitost. Tak, e, normálně, ten, to dobití rýče, do, probíhalo v podstatě stejně, jako to bylo ve hře. Prostě kovenanti zautočili na Reach, Chief a jeho skupinka Spartanů se snažili všemožně těm kovenantům zabránit v tom, aby, aby ten Reach padnul, což se samozřejmě nepovedlo. Je to konec konců i ve hře Halo Reach a nakonec ten ten byl zaskleněný. Docela zajímavý tam jsou pasáže v té knižce, kdy bojují v, ve volném prostoru ve vesmíru kolem jedné vesmírné stanice. No ale konec koncu nakonec musí stejně kapitulovat a odletět. Docela zajímavý je, že na konci Fall of Reach ty knížky uh, musí Pillar of Autumn, ta loď první, čífova, uh, musí rychle skočit, jinak by byla zničena a Cortana zcela náhodou, spíš zcela úmyslně zadala souřadnice pro Slipspace Jump do právě k Installation 04, což je, což je vlastně začátek čtyřky. Takže je tam docela zajímavý ty nervy na, na konci, když na, jako na konci té knížky, když už to vypadá, že prostě Chief a všichni tam zařvou tý lodi a jenom ta Cortona najednou zařve skok a a objeví se u té instalace O4 a knížka končí. Hodně zajímavý, opravdu všem doporučuji si to přečíst. Tak a to je teda všechno k historii Master Chiefa. Ještě bych se teda mohl zmínit o rozporu, který tvoří hra a ta knížka, protože v hře je takový easter egg, že na konci, já vám ho potom samozřejmě, až budeme hrát Halo Reach, ukážu, na konci, když od, vidíte vlastně záběr jak na odlétající Power of Autumn a Zmáčknete, myslím, že houbičku doleva, tu, se kterou se koukáte, doleva, ne doprava. Doprava, tak tam vidíte Carry s master chiefem. Jenže je vážně zajímavý, že tou dobou podle knížky měl být už dávno Chief ve vesmíru, ale není. No, nevím, jak to, se kdo vysvětlit, na Vikině jsem o tom nic nenašel. No to je celkem jedno, ale už se teda vrhneme na symboliku čísla 117. Tak, krátce symbolika čísla 117. 117 je podle všeho počet atomů přírodně, v přírodě, přírodně se v přírodě vyskytujících, ze kterých je stvořeno všechno na Zemi a pravděpodobně až na úroveň hvězd. Zajímavé, co? Pokud vezmete číselnou hodnotu 117, převedete to do hebrejštiny, tím myslím, jako že jedna je A a tak dále, vznikne vám slovo Zik, Zik v, což znamená meteor. Uh, pokud to to v tomto nevidíte symboliku, tak jste opravdu Halo neviděli, protože Master Chief si opravdu se opravdu vyžívá v tom, že padá z vesmíru. Nezlobte se na mě, ale tolikrát, co on spadnul z vesmíru, nepadají ani ty meteority. Tak, uh, trochu nějaké historie. V roce 117 se stal papežem John I. V roce 117 našel letopočtu samozřejmě. A John je samozřejmě převeden do češtiny asi Jan, myslím nejsem si úplně jistý. Ale je to opravdu zajímavý, že zrovna v roce 117 stal papežem John. Hmm. Nejpřijde vám tady nějaká zajímavá spojitost, co? Vysvětlení samotného vývojářského studia na tyto náhody? No, oni mají prostě rádi číslo 7. A dát Master Chiefovi pouze číslovku 7 by bylo trapný. E, dávat 007 to už někdo má, tuším, že nějaký agenty jeho veličenstva či kdo. No a Uh, prostě tak si řekli, že to prostě udělají nějak inteligentně číselně, takže dali 1, 1, 7, což vlastně je 1 x 1 x 7 je 7 a tím to pro ně zhaslo. I když nevím, nevím, je to celkem podezřelý. No a nebylo by od věci se taky zmínit, že každý rok 7. července neboli 7.7. je Halo Day kdy většinou bývá připraveny nějaké speciální akce, nevím, nebo aspoň Banji připravoval nějaký speciální akce pro fanoušky série. Nevím, jak to bude tentokrát, když vlastně o těže Free for Free uh, Industries, ale doufám, že tuhle tu tradici nechají zachovanou. A většinou to bylo tak, že byly, nevím, tomu Double X Weekend a prostě takovýhle nějaký special akce. Uh, nebo dokonce, že bylo i hraní na Xbox Live jako Gold zadarmo a tak. Bylo to velmi zajímavý a proto bych chtěl, abyste si všichni fanoušci Halo zapsali 7.7. 7. do kalendáře jako Mezinárodní den Halo. A to je teda ode mě vše. Já se vám chci ještě předem omluvit za to, že nebudou příliš vycházet videa, protože dochází k tomu, čeho jsem se už nemohl dočkat a to, že se konečně přestěhuji, tím by se mi mohl zlepšit i trochu internet, ale nechci zatím nic slibovat. Takže mějte se mnou trpělivost, stěhování je opravdu katastrofa, myslím, že je to dost hrozný trest i pro mě samotného, že nebudu vydávat videa. Zkusím se něco, uh, zkusím něco před uh, vlastně předtočit, no ne předtočit, ale spíš to hodit na YouTube pár dílů, aby bylo vlastně překryto. Mám natočený zatím jenom pře přetočený Minecraft a, a myslím, že jeden díl Halo, tak to zkusím nějak to, jinak bude prostě lítat jenom ten Minecraft, za což se fanouškům Halo moc omlouvám, ale zase ty mají teď speciál, že jo? Takže jo, to je ode mě všechno, mějte si krásně, skladajte básně a já se vám zase ozvu, až bude všechno v pořádku a všecko bude tak, jak má a všechno bude nainstalovaný a hlavně můj pokoj bude trochu líp přizpůsobený pro natáčení let's Takže jo, takže se mějte krásně a skládejte básně.